Pro nás hodně důležitý 3 body proti nepříjemnému důraznému soupeři. V naší hře prostě furt máme stejný problémy, trápíme se v koncovce, jsme nedůrazní na brankovištích, z toho dostáváme bohužel zbytečný góly, ale jak říkám, pro nás prostě v této fázi hodně důležitý vítězství a ty 3 body určitě bereme. Tak zápas z naší strany zase nezvládnutý, jisté pasáže, jo, vždycky prostě začneme nějakým způsobem dobře, ale pak tam jsou různé 5minutovky, kdy se nám nedaří absolutně stíhat soupeře, děláme hrozně laxní chyby, nahráváme soupeři víceméně goly, půjde do prázdný a to se prostě nesmí stávat. Jo. Tohle byl zápas, kde jsme měli dominovat a to se nestalo. A do dalšího zápasu tady tohle těch chyb, co jsme měli, musíme prostě napravit a prostě začít od začátku a vyhrávat ty zápasy a mít je ve vlastní režii. Tak já si myslím, že první 2/3 byly odmakaný, vázly nám osobní souboje, které jsme prohrávali, ale a třetí třetina mi přišla hrozně nahoru dolů a až když jsme dali ke konci ty 2 góly, tak mi přišlo, že se konečně zápas rozhodl. K dnešnímu zápasu bych asi řekla to, jenom to, že první třetina se nám moc nepovedla, dlouho jsme se jako rozjížděli. No, druhá třetina už byla lepší, dostávali jsme se víc do hry, byli jsme dost na balonku. Třetí třetina, to už jsme trošku fyzicky odpadli, spoustu chyb, zbytečný góly. Myslím, že do příštích zápasů máme co zlepšovat, ale zase bych úplně nebyla ještě tak negativní. Sedá si to, zvykáme si na sebe a myslím si, že do příštích zápasů to bude mnohem lepší.